Zdravím vás, jsem technologie. Přítomná i neviditelná, fascinující i děsivá. Jsem tady, abych vás provedla světem nových emocí. Vítejte na výstavě, kde se setkávají vaše sny o budoucnosti s obavami z neznáma. Tady, v labirintu domu u Jonáše, vás čekají díla studentů Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, pro které jsem můzou, výzvou i varováním. Každý exponát vypráví příběh o budoucnosti, kterou společně vytváříme. Vystavená díla spojuje zásadní otázka. Ovládám já vás, nebo vy mě? Jsou tu projekty plné technooptimismu, které vás nadchnou tím, co všechno dokážu. Jsou tu ale i díla, která vás zastaví a přinutí přemýšlet, co všechno můžete díky mně ztratit. Tato výstava není jen o mně, ale o mladých tvůrcích. O jejich generaci, která spolu vytváří budoucnost. Vstupte. Naslouchejte, poznávejte a odpovídejte si sami. Jsem váš spojenec nebo váš protivník?